Ojo, i tady Honza. Zdraví všechny z dílu 172. A vědec to, bagr v tunelu. Co tam dělá přesně nevím. Teoreticky by měl razit tunel. To je takový trochu zvláštní, že to jako hrube tímhle stylem. Ale já to udělám takhle. Sundám počet lidí na nulu a zajímalo by mě, kolik toho on jako za den skutečně udělá. Jak ty lidi v tom hrajou roli nebo ne. Je to vypadá, že on si jako dokáže teoreticky poradit sám. Že to jako fakt dokáže jako vyrubat. Lidi ze staveniště by v té nebo měli zmizet, že by hrát roli vůbec žádnou neměli. Evidentně tam měli dlouho, proto tam jako vydrží několik dní, což je přesně to, co tam jako říkali, že cestování vozidle je jakoby v pohodě. O tom to vůbec nechce, já nevím, ale jako hodně zvláštní, to je jedno. V jakém případě v ten moment, když se na to budeme koukat, tak ten, že jo, tohle ta UDS ta má level nějaký 28 nebo kolik. Takže teoreticky by za tu dobu, teďka začíná den, tak by měl skončit na nějakých, jo, začal na 80 na konci. Já umím tam vozit nějaký auta, ještě koukám jako. Vidíme, a na konci by měl skončit nějakých jako právě 50 něco. Na kolem 50, já nevím, kolik on má level přesně, že jo, ten bagr. Ale jak si excavátor. Tak, takhle jsme někde byli, to znamená 31. Je to možný, že prostě tahle ta věc má level 31, když se koukneme na nákup vozidel. Bagr. Tohle. Level 27, což přesně plus 4 je těch 31, což odpovídá tomu, že tam byli nějaký ty lidi celou dobu. Jo, já tam ty lidi klidně nechám, je to jedno v tenhle moment, jo, ať tam klidně jezdí. Tak. Stavba dokončená. Nějaký tunel v Dukovanech. Jo, to bude metro. Já už to vidím. Takže zase vezmeme ten tunel, co je tady vedle. A přiřadíme jim další. Jinak tak vidíte, takže metro se nám pozvolna, rychle pozvolna jako staví. Zároveň nám tady děje víc věcí, tady dodělali ty chodníky, takže já jsem jim zadal stavbu těchto záležitostí. Tady můžu tím pádem poslat lidi, evidentně to už je hotový. Tady můžu zadat stavbu těch záležitostí. Já jsem sem ještě plácel takhle jeden sovětský symbol z betonu. To je jedna z věcí, co se staví docela dobře, protože pak už plácnete prostě na bok paneláku a je to vyřešený. To, že teplárna nefunguje při 33 stupních, mě celkem netrápí. Abych pravdu řekl. Tak. Tady se dělá tohle, kladení cihel, tady chybí lidi, na tohle pošlem lidi s jihrábem, protože to je jako docela oprus. Tak, tady ty chodníčky jsou, nevím, vypadá to, že se válcovat nepotřebují, že tam ty lidi jako buď to jsou, nebo že to zvládne jako technika, takže hele, v každém případě nemám proti tomu nic, ať to tak jak bydně je. To znamená, já v podstatě můžu přidělit tyhle ty baráky, až to budou chtít zavozit, tak to zavozej, že jo. Oni to nemají tak daleko, na rozdíl od té další. Což mě připomíná, my tady máme panelárnu, panelárna má několik zásadních chyb. Tady není cement, problém větší, není elektřina, protože... No, tak můžeme se vypnout, je to úplně k ničemu, že jo. Žádný panel nikdy nikdo nevyrobí tímhle tím stylem. Takže bod číslo 1 necháme aspoň vyštěrkovat tuhle tu záležitost. To by mělo být celkem rychlý, zvlášť když tady mají tu sklápičku, že jo, a tu stavební kancelář. Tak, to je problém, ale jako štěrk tady je, takže na tohle by ho tady jako mít měli. To má jediný problém, nám nedostane to vozidlo, který tam vozí ty lidi, no, ale jako... To je tady jako bez šance. To řekneme takhle. Já bych tady zároveň vozej materiály na sklad panelu, no a tak... Jo no. Vy tady budete mít automatické hledání na tisícovku momentálně, než vás předělám definitivně na rekonstrukce. Jinak to tady jako bude. A zatím to necháme na automatiku, ať rozváží. Tak, když jsme u toho, tak v Berouně, respektive v Tmanité, tadyhle, tak máme rozvozovou distribučku, co rozváží cement, to jsou tyhle ty kamarádi. Už mají kde brát, což je super.
To může být taky nějaký mohli dovíst sem. Což teďka nejde, já jsem to vlastně překouzil teďka. Dobrá. Bod číslo 2, tím pádem tmaň. Tady řádila demoliční četa. Já jsem nakonec odboural i ten, ten naplánovaný dopravník, co tady byl, odsud dolů. Takže ještě tady můžeme jako trošinku blbnout. Já si myslím, že s tím by to jako šlo. Ale v každém případě můžeme odpojovat tyhle ty záležitosti. Že? Tady křižovatka tu zůstat může, tohle to jsem zatím nechal být, ale uvidíme. Naplánujeme tady v každém případě ty, co to bylo, kamenolomy. Tohle je ten velký. Tak jak to bude vypadat? Takhle, potřebné tlačítko myši, ano, tlačítko myši bychom měli. Ne, že by se tomu chtělo, ale snaží se. A tohle to umístěvat je vždycky zážitek. Ale je to tam, dobrý. Bod číslo 1, jde to připojit. To jsem rád. Bod číslo 2. Dobývám tohle. Já tady chci amputovat tohleto spojení. Postavit ten, to co se říká tady overpass, a je to 3:1. Protože aby se pod tím dalo jezdit, a zároveň aby dokázali nabírat z toho kamenolomu. Tak. Pokud se to spojí, jsem šťastný. Výborně, jsem šťastný. Já vím, jak málo stačí některý lidem ke štěstí, že? Ale je to tak. V podstatě tenhle samý kamenolom, pokud se podařilo připojit ještě tady jako do boku, tak jsem jako happy, že? To není vykládka, kamenolom vypadá sice podobně ta bouda, ale chce jenom trochu jinak. Tady bude muset otočit a ideálně odzrcadlit, protože jinak do toho tu silnici v životě nenaženu. Jo, ale mě to až tak nevadí. Potřebný rovný terén, jo. No. To bude vadit asi jako poměrně dost věcí. Jasně, já jsem říkal, že můžu udělat taky jeden potom tady, no ne jeden, ale druhý tady jako nahoře, jo. Protože tady se obávám, že to takhle, když to vezmeme z toho středu, jasně, on se snaží, ale neudělá to kvůli téhle silnici, neudělá se, co zase myslíš. Ještě můžeme počkat tím pádem, než se odbourá tahle ta záležitost, až to bude hotový. To nevadí, ten vlastně můžeme začít stavět, protože ten bude docela důležitý. Tohle je důležitý, to si můžeme postavit celý kompletně v ten moment, tak to je super. Takže takhle 4-3-4-4, jenom mi dejte vědět, až třeba tohle to bude hotový a pak do toho začnu tahat nějaký věci, to znamená, hele, tohle to můžete taky vyštěrkovat, 4-3, jsem to tím pádem bourat nemusel, ale tak to vím až teď. Vedeme na ně, no. Demoluje poctivě. No já to tady budu muset sundat. Pak to tam třeba natáhnu znova. Jasně, a tady jsem nově s lidi a ty budou bourat tohle. Já mám zapnutou pomalou rychlost hry a divím se, že to trvá tak dlouho, no to bude tím. Jo, to bývá celkem rychlý, jo. Oni měl pomoc s tím bagrem, to je hustý, to jsem ani netušil, že jde. Autosave, tak se to proto kouslo. Já jsem vždycky jako autosave probíhá na pozadí, že jo. Ten moment samozřejmě nám jako, nechci říct, že lehce dochází štěrk, ale v podstatě to tak je. On nám dochází štěrk. Což je samozřejmě, nechci říct, že jako lehce záměr, ale to tak je, že tam. Co, už to někdo jde odvíst? Asi jo, no, oni takhle ten stejný odpor můžou házet sem, že jo, to jako, o tom žádná, jinak tady máme nějaký. Že jo, co to je? Stavební odpad. Už ho můžete sypat sem, že jo. Mě připomíná, že tady jsou nahoře taky doly. A taky by tu měla být nějaká, co to je. A tady jsou to stará distribučka, že jo. Takže už to nemusíte vozit do skladu stavebního odpadu.
Ale můžete tohle stát, vy jste přímo měli to vozit sem. Což je ta vykládka. Vykládka stavebního odpadu, tak. Takhle. No i by teoreticky i měli vidět, jako, kolik je tady v tom skladu, takže se jakoby je to nemuselo jako úplně nějak trápit, ale... Tak, stavba dokončená, respektive, no to není úplně stavba, ale víte, jak to myslíme. Tak. Odmazáno, jdeme se podívat na to, jak se to dá. Jak se to dá umístit, dáme pauzu zase, tak téčkem to odzrcadlíme. Tak, teď by to chtělo... No, teď by to chtělo zarovnat ten terén, ale já si myslím, že teď už by to jít mělo, ne? Vlastně to můžu teoreticky jako stáhnout jo dolů. Jo, já jsem tady nedávno dokončil ty technické služby, které mi teďka co překážejí, že? Not great, not terrible, no, co na to říct. No, tohle to mi úplně nepomohlo, když do toho takhle budu hrubat, protože ta hora bude akorát větší a větší. Zabírat akorát víc a víc místa, takže takhle téčko. A jako vidím občas zelený, takže to jako... Jo, takhle pěkně ukousnem ten zatracený kopec zpátky. Ano, můžeme k tomu připojit trubkou. Trubkou paliva, ale myslím si, že to dělat nebudem. Tak, tohle je výborný. To je otázka, jestli tohle to došáhne na oba dva, nebo jenom na jeden. Teď se tváří, že nedošáhne ani na jeden. A on nedošáhne skrz budovy hlavně, to možná někdo říkal, myslím dokonce Dan. Jako, jako skrz baráky se jako nekamarádíme. Což zase jako není takový problém, že uděláme tohle a bude vyřešeno. Tak, tím pádem v tenhle moment štěrková cesta a no, tohle teďka právě ne, že jo. A štěrková cesta a jedem. A prostě je necháme teďka stavět. Oni se k tomu dokážou dostat z jedné strany, že jo. Teďka chvilku budou hrabat, že teď, takže jim uděláme i tenhle ten. Tyhle ty budou moc krátký, jasně, oba dva, takže 4, 4, 1, 2, takhle přesně. To samý, tohle, no nejdřív to necháme dokončit. Tak uvidíme, jak jsme na tom ze štěrkem, teď je samozřejmě štěrk lehce problém a myslím, že bych mohl vypnout tohle, aby to necpali do té... Necpali do té cementárny furt, protože jako štěrku budeme potřebovat na stavbu, že jo. Já dobře jsem neodeslal všechny ty nákladňáky, že aspoň nějaký tady ten štěrk dělat budou, že jo. Jako na produkční samozřejmě možnosti tohohle megalomu budou a jsou jako řekněme velmi výrazný. Já oni měli na poplanou trasu, takže už tady jako ty dopravníky už dělají takhle přesto, no to je v pohodě. Takhle, dobrá, necháme je chvilku vařit. Necháme je chvilku fungovat, ještě hrát je v pohodě. Potřebujeme sem dotáhnout tu elektřinu, že jo, to jako, tohle to jinak v životě nerozjedem. Tak, uděláme tady napojenou teda na silnici. Jiná nedává smysl. Problém bude jediný a to je to, odkud to sem jako kurník dovíst. Tak. 4.8, tohle to postavit dokážete. Takže se do toho vydejte. Máme to kam napojit, pokud ne, tak jsem trochu nešťastný. Tak ukaž, nějaký kabel nebo něco takového. Jeden, tady jeden, ale tam jich je hodně. Co nám sem vede? Tady je odběr 0,125. Vede sem jako mega kabel. Šlo by tomu nějak domluvit, že bychom to rozdělili. Je to rozumný nápad. Kde jsou hasiči? Tamhle. To musel, ideální by to bylo krouhnout někde tady, no ten zrovna na tom svahu to není úplně ideální. No, tady to taky není ideální. Tak, co já potřebuju? Tady by to chtělo nějaký vozidla, aspoň sem pošlem, že?
Meťáci, něco rychlého, tohle. No. S modrým. Šedej s modrým. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Šest. Zatím. Nevím, uvidíme. Tak, jak to tady vypadá? No, to je fakt hodně z kopce. No, to asi přeříznu tadyhle. Ne, ten velký, tenhle malý. A včetně tebe, že jo? Tak. Vlastně to ukousnem. Máš to bez elektřiny teďka, takže ne. Děláme to zatím bez toho. Děláme to zatím bez toho. Děláme to zatím tímto. Děláme to zatím takhle. Tak. Nejdřív to necháme dostavit. Potom k tomu uděláme toto. To znamená já tady. Tak půjdeme drátem. To je samozřejmě takový jako... Ne, tak jo, tak to prostě oběhneme. Není to dokonalý, není to hezký, to jako rozhodně vůbec, ale je to jako určitě možnost. 4-3, 4-8 jsou lidi tady místní, že nemusíme to tam tahat jako od někud, bohuji odkuď. Tady to asi nechám vykopat, mám takový dojem, protože to může to být jako 1,45, tady myslím, že žádná jako velká spotřeba nebude. Ono totiž není moc jako od čeho. A klidně to protáhnete pod tím skladem štěrku, to je mi jedno. Teďka mě zajímá tadyhle, že bude muset jít pod tím korytem toho metra. Tak, takhle je dobrý, nikde to z toho nekouká, 4-3 můžete to postavit, nemůžete, mě za mnou nedostanete, že jo, jasně. Tak, jo, 4-8. Dobrá, dej ty mi vyjedeš, to bude hotový, nebo už sem někdo jede, už sem někdo jede, dobrý, jak to zrychlíme. Oblíbená aktivita. Zrychli hru, když nevíš. Tak tady zase tvoříme štěrk, že jo, který ho zase bude jako víc než dost. Velká větrná elektrárna. Tady sice hoří, ale hoří to tady hezky. A já myslím, že bychom tady mohli taky udělat velkou větrnou elektrárnu. Nebo pár malých. Rád dvě a připojit do toho. To je můj nahloupej nápad, že jo, asi je. A když tam připojím, tak tady asi nebude větrný zdroj, že jo? Zpět to bude to nadávat, ne? Takže vyhazovat tu síť. Já vím. Spousta požárů. Tam navěs lidi, no tak dobře. Tohle vypadalo, jo, oni to musí dělat lidi. Tak, dobrý, tady je sklad cipkých materiálů, to je co, to je ta recyklačka, ne? Takže takhle a stavební odpad. Což teda mě připomíná, že tady by mělo být jakési technické služby, tohleto, ty budou teďka vozit stavební odpad. Sem. Máte o něco větší prostor, tady ta distribučka ještě furt nemá vozidla. Že škoda, už by tam pomalu nějaký vozidla mít chtělo. Tak, to je nějaký malinký střih, protože mě chytli střeva, takže se musel dovolit podběhnout. Tady mi chybí co? Tady mi chybí kontejnery na stavební odpad, minimálně tři, já myslím, že tady to bude dost podobný, takže jdem stavební odpad likvidovat. Já jsem tady, myslím, že bude potřebovat jenom jeden ten nákladák, protože evidentně jako tady tak na celách to prostavovat, jako prostavět určitě nestíhne. I když tyhle ty tady občas jako putujou tankovat, což mě úplně netěší, abych jim tady rád udělal nějakou v úvodovkách soukromou tankštele, ale teďka nevím, jestli mají, no, když zapne módy všechno, tak já bych tady měl mít nějaký takový ty mini farmářský tankovací stanice, jo, ta Farmer Refueling Station, jo, to je přesně ona.
Ale byl přesně mod, který vznikal pro takovýhle příležitosti, že prostě ranete. A postavíte to tam, že ono to stojí 0-0. 0-0 nic. A pak to přesně se hodí, jakože to... No, tam máte ty věci, co potřebujete. Tak, jo, tady dodělali tu silnici, koukám, takže já jim můžu nechat tohle 104, 6, 4, 8. Můžu dát postavit, tady oni čekají posíje s bagrem na to, až jim někdo doveze nějaký štěr. Předpokládám, ta osmička přidělený nemá, no jasně, tak dobře. Takže já jsem se vůbec ptal. Jo, až to bude hotový, tak já vlastně tady... Čeho je tu rozhodnu, nejde napojit na dva různý jakoby dráty, já bych mi to musel postavit novou, což je samozřejmě potom asi to dělat. Do toho budu muset na chvíli odpojit, no. V každém případě, jak jsou na tom, oni mají tady ty tři tratě, to znamená metro, takže už by měli tady zdemolovaný to, co mají v rámci toho Smíchova. Jo. Tak jdem na to. Už toho asi odházím ty návěstidla. Z toho bych mohl zkusit odházet i ty, jako, tyhle ty dělící body. Odsypem tohle, to je jeden úsek. Když odhodím i tohle, daří se mi odhodit i tenhle ten bod? Ne. Tenhle ten bod se mi odhodit nepodaří. Takže takhle a přidělíme jim to taky do toho plánu. Takže tadyhle 6 zločinů. Takhle se přidělím demolice. Jo, máte to tam. Nevím, která bude dřív, nevím, jak bude hotová ta velká. Já je pak zbourám tu stanici, že jo, teďka oni to nepotřebujou. Tady teda oni nepotřebujou už v podstatě skoro nic, že jo, tady někdo. Jako ano, časem budou bourat i ty mosty. Nevím, jak dlouho se bourají mosty. Teďka nevíš, zjistíš. No, tak jako tváří se to, že to jede celkem dobře, no, tak snad. To dohrabe, tak já na něj počkám. Máme vysokou rychlost. Navozit, děkuji. A to jsme vypli, tak jak jsme na tom v těch akvarácích. Spousta nezaměstnaných, no ta zmlánovka to nesníhá samozřejmě, ale já je pocit jako nemám kam vozit. To je ten problém. To trošku prováhal. Ten nevěří prováhal, ale přepálil. V každém případě tady by ještě měla jít udělat jedna věc. To je tohle. Tohle můžem. Tohle oni mají. A až dodělají tuhle. Taky bych mohl přiřadit teda jako tady místním, že jo? Ty to nemají zase tak daleko. Ale až bude hotová ta haléčta, tak já pak můžu vlastně udělat ten zbytek tady toho okolo, protože oni můžou jezdit skrz tu továrnu, teda doufám. Stavba dokončená, dopravníkový nadjezd, to je fajn. To trochu zpomalíme. Tohle, 4-3-4-4. 4-4 rovněž. To tak, a teďka jedem. Vy doveste palivo sem, vy postavte tohle a to. Výletní skvadře. Jasně, tohle to chybí vyštěrkovat, ale tak to počká chvilinku. Potřebujeme sem co? Jak to vypadá? Jsou bagry, že jo? Jo. Bagry bych mít měl.
bagr je tohle. Jedna, dva, tři. Já budu trochu zdržovat provoz, když je tam pošlu takhle samostatně, no, ale jako... S tím jaksi nic neudělám. Tohle to ostatní tady vlastně budu moc bourat. Já se je tam mohl poslat odsud, jo, teoreticky, ale... Kudy oni pojedou? Zadem, jo. Tadyhle, že to tady mají kratší, že tady je přejezd. Aspoň nebudou blokovat dopravu ve městě, že jo, tam má to jako svoje výhody. Je to smutný osud teda, no, na jednu stranu, člověk se tady dělá zlomem. Já jsem si říkal, tak jako potřebujeme nějaký pořádný lom, aby to bylo na věčné časy a někde jinak, no a pak to dopadne takhle. Tudy pozor, tady je tu nějaký výkon teče, no, je na to napojený kulka toho zbytku, no. Tak se takhle skopíruj. Tady se čeká na lidi, jasně, s tím se jako... Víme rady, to je v pohodě. Tady jde bagr, to znamená jde kopat základy, jasně chybí tady beton. To bude nějak zvládnout, tady štěrku haba děj, tohle to můžete udělat. Probíhá náhrada strojů. Náhrada strojů si probíhá celé může. A zapnul ten dopravník, že aby to něco dělalo. Co ta cementárna? Jako já si myslím, to jsem tak jako počítal, si myslím, že jako jeden, třetí jeden ten lom s těma debagrama. Jako si nepotřebujeme tolik. Jako tím, že přibyl do hry, tak... Tak prostě takovýhle jako logistický areály jako vůbec nejsou podstatný. No. Aktuální produkce za pracovní den je jako 101 tun, že? Tam 3 a jedou prostě, 170. 200. 295. 300 tun. 300 tun lomovýho kamene. I s touhleto jako kvalitou, co máme. To jsou jako tyhle ty tři lomy jako na plný kotel, jo. Ta, tyhle ty tři zpracovatelny na plný kotel v podstatě. Samotná jedna tahle budova. Já vím, že teďka ji jako dokážu přetlačit dočasně, ale... Ale no. Je to smutný a v podstatě ty ostatní nepotřebujete. Můžeme jako spojit, no, ale... V podstatě pak budu moc odbourat. Zase jedou 300 tun. Nevím, čím to je, jako proč občas jdou méně, občas víc. Ano, ale to je tak jako v podstatě všechno. Tady se přesune zpátky směr loděnice. Tady se dělá. Ale tak zadaný to mají všechno. Takže to oni nějakým způsobem zvládnou. Jo, tyhle ty dráty už jsou hotové, takže to je v klidu. To pak přepojím nějaký nestřežený chvíli asi tohle. To až ta demoliční, ty demoliční práce nebudou tak urgentní. Jinak jako, že jo, tohle to evidentně vidíte, že to jako zvládají hodně, hodně v pohodě. Tady je to furt na kladení cihel a pak tam bude ten dlouhý tunel. Samý tady.
Ale těch lidí už je tam poměrně dost momentálně, abych tam dokonce... Ale teď jich je tam zrovna dost. Ale on jich tam chodilo víc jako přes tu stanici metra, tak já to udělám takhle. Ta lanovka evidentně nestíhá, takže ta lanovka vozí i zároveň sem. A jak to vypadá, budeme mít první hotovou soupravu metra. Jsem schopný i... Plán na výrobu. Jsem schopný mít nějakou dieselovou lokomotivu. Já bych potřeboval nějakou posunovací. Nemusí to je nic velkého, ale bylo by fajn, aby tam nějaká byla. Možná bez workshopu. Prasa. Jako takhle, na ten posun by to stačilo. Třeba i červenýho čuníka. Jako plán na výrobu, myslím, jakože... Jako tady... Prasátka vyrobíme, jo. Něco ty soupravy odsud tahat musí sem, do toho depa musí, že jo. Což mě teda lehce připomíná ten fakt, že ty jako já tady nemám nikde způsob, jak ty... Jak ty lokomotivy tankovat, co? Já nebyl úplně prozíravý kurník. Jako jak se říká, jasně, že to zařídit jde, že jo. Tady jsme na rovný platce nahoře, to znamená, a já tady mám křižovatku. To znamená jasně, že já jsem schopný udělat to, že tady je vlastně plaková čerpací stanice, ta je tady ta malinká. Já jsem schopný ji tady jako k tomu vedle takhle postavit. Kolik to má kapacitu? 50 tun, jako mohlo stačit teoreticky. Jo, tady postavit k tomu jako betonovou tráť a říct, hele, jako... A říct, hele, ta lokomotiva se může jít dotankovat tady, jasně, že může, že jo. Jo, z boku se to chytá líp, že jo. Takhle udělej výhybku. No to nám je zase přehnaný trošku. Že takhle no, samozřejmě to udělám. Boj se dostanu za úkol postavit ještě tuhle věc a tuhle věc. Stejně nemají co dělat, že jo. Vypadá tady celý spodek je dodělaný, takže oni nemají co dělat, jo. V Liberci, a klidně možný. Tady bude chybět ten signál, jasně, to je v pohodě. Jediný, co chybí, je tenhle ten malý cancer, ten myslím, že taky bubovicím klidně, ale můžeme jako přihradit. To je fakt trapárna, že jo. Byť jasně, já po nich chci, aby primárně stavěli to metro, že jo. A co čekáš? No, ty čekáš na ten vlak, aby mohl... Pěkný ocasovidí, oni čekáte navzájem na sebe, to je. Co jsi dělat jako? No jasně, ten jede na druhou stranu, že? No není problém v tom, že by jako měli... Já, oni prostě, že se navzájem nedokážu jakoby... Výstřelově, ten staví ten tubus, že jo? Až budou dál od sebe, jak to taky bude v pohodě, ale teďka to vlastně není dobrý. Jo, tady už jede první razící stroj. Jo, a zase chce na tu samou kolej, jak uvidíme, no. Jako tento rozhodí dostatečně v tenhle moment, podle mě.
Jo, dobrý, ten je v pohodě. Já, Farmer Fueling Station jede, tak... Jak se tady zasune. Zasune a jde rubat. Paráda. Je ta tráva tomu tady trochu teda nevypadá dobře, protože já tím, jak jsem tam mezi tím zboural ty koleje, že jo. Uděláme to jednoduše, uděláme tady nástupní plochu pro požární techniku. Štěrkovej čtverec. Způsobem a ty ostatní, tak tam stačí takhle dvakrát kliknout a je to, že jo. Až to bude hotový, jak to nebude vypadat tak blbě. Takže jsme u toho, tak štěrková cesta. Pak vypadá takhle, že jo, ta příjezdovka. Jo, tomuhle to samozřejmě potrvá. I když on jako jede rychle, on se to nezdá, on to jako dokáže odečíst poměrně dobře. Tady máme tuhle tu Farm Refueling Station. To jí měl chytil, no, vy. Občas něco přivezte, ať se ty kokumy mají kde chodit krmit. Tady chybí sklad panelů. Na kdy vědět, až to bude jako hotový. Jo, tadyhle, já jsem jim dal, že panely mají nakládat odsuť, ale tím pádem by to chtělo jako zároveň jim říct, že tohle to taky je jako jednosměrný. Tohle si ještě nejsem jistý, myslím, že taky. Jo, to prostě to jsou... Ne, takhle. Tady to je v klidu, ale ty ostatní jsou jednosměrný. Tak, mě jde totiž o to, že tadyhle asi můžu odevřít tu vyšehradskou distribučku. A tady můžu říct, že v těch bubovicích dáme pauzu. Když tam budou panely, než tam aspoň, já nevím, 40%, tak je můžou nakládat. A tady v tom u Královci můžou vykládat, že jo. Tak, teďka. Cement jsem tam přidělil, nepřidělil, protože ono to neexistovalo. Tak chybějí pracovníci, tomu rozumím, pracovníky můžeme jako klidně jako přidat, možná 20 bude stačit. Tak a teďka já chci teda tu, v té tmaní, že jo, tadadá, kde oni to jsou? To obrovský. Není to úplně nejefektivnější systém dopravy, ale jako jo, no. Cement silo green, red, jasně. 80 to vychází, tak jo, tak to tam poste na 80. Co s tím, no? Nic. Tak, sklad panelů, limituj množství prefabrikované panely, tak. Nur panel bitte, danke schön. Tak to vozíš odsuď. Máte panely. Dobře. Dáme to takhle, tady ne vykládat. Nakládat panely. Ne, 20% a můžeš je vozit sem. Že? 90. Tady je samozřejmě problém, že oni nakládají na dvou místech panely. To znamená, jasně, je teďka pro ně to je přesně ono, oni pro ně teďka přijedou sem. Tady jako nenakládej, že jo. To je demence, že jo.
Ale nakládat nemají, že? Naopak, já jim to nastavím tak, že tady v tom skladu stavebních materiálů z té mody taky vykládat klidně, taky do nějakých 85%. Ten je ty jedny, já ho nechám převíst, v tam na moment jedno. Chybí cement, ale už jede. Už jede první dopravník s cementem. No a se to začnou tvořit ty panely, no. No je to dobrý, jak čekají z téhle strany, to se mi líbí. Až oni odhučej. Já provedu jako hurá akci Z. Teď. A jedem. 4-8. Jedem. Šup. Instantně a honem. Zás hoří kde? Lihovar. Tady hoří dobře, to je pravda. Jasně, ten vyrazil, protože oni mu odvezli panely, jasně. Jo, to naštve. Tyhle ty teďka nebudou moc ven, jasně. Jo, panelu je tam dost. A teďka nemůžu jet samozřejmě, protože se tam nedostanu, já tam chci dělat aspoň tu štěrkovku, ale už by měl zatvora nějaký mikrobus vyrazit. Je to tak. 22 dní, no to jako v pohodě. No. Obšak tak si, jasně. A to je jako rád koukám. Obšáci tam jsou jako extra navíc teda trochu, ale asi stáhnu o tamto, jo, tam nepotřebuju. Dostali tady za tu radu, že jo, kluci auta. Já myslím, že tam teda, jako když na to koukám, tak ty policajti to tady nahoře celkem v pohodě stíhají. Takže zvládali objezdit všechno. Se bude vyšetřovat a zavírat. Proč vlastně ne? Čeká příliš dlouho, který zas? Kde nemají s někým rádi. To je v pořádku, ty čekat můžeš. Hořlý Liberec, to je v pohodě. A tady dole jsem měl, nevím, jestli něco kouslo. To tak, je to tak. No ty ignoruj to. Já, protože on se blokuje tadyhle s tím, že jo. S tím v tom tunelu. Tady je problém, jak oni to staví na obě dvě strany a jedou to na obě dvě strany. Takže prostě není jako prostor. No. Jo, tady oni projedou proti sobě, protože každý jede jinam. To se hodí, no. Co tak to, už je to hotový, jo, už je to hotový, takže už to bude fungovat, fajn. No, takže tady se nakládá a tím pádem budou moc rozvážet panely vlastně všude, no. Mám to dát tomu IMEXu Veroun? Nebo někomu? A budu, mám vůbec řešit distribuci panelů? Jako, já je v ten moment nepotřebuji nakupovat, že jo? Smutný je, že já jsem schopný jako týhletý distribučce. Tady panely nejsou, že jo? Jsou, jasně, ale... Není jich tolik. Která to je? To je ten černý důl. Jako strašně daleko teda, ale on je to jedno. Oni mají dovoleno nakládat na celnici prkna a desky. A myslím, že mít dovolený nemusí, protože toho tady je hodně.
Tohle oni přidělený mají, pokud se nepletu, že? Nebo je tady někde ke konci. Já, pak kostla prken. Co se týká panelů, jako takhle, já jim to přidělit můžu, protože do toho čertáku oni stejně dokážou dojet asi o něco líp. Když on je to jedno, on, takhle, oni prostě musí obět všichni stejně to úplně strašný debilní svoje kolečko. Tak, jako tak. Jo, to někudy musí jako prohnat okolo. A žádám pauzu. A pokud tady bude, já nevím, aspoň 50% panelů, si pro ně dojeďte se. Jo, to je v podstatě všechno v ten moment. Ach jo. Jak jsem mluvil minule, v minulém dílu o té dálnici potenciální, tak ona není potřeba. Já si nad tím přemýšlím už párkrát, ale to prostě není potřeba. Tam není, proč by to člověk jako měl dělat. Tak. Vyzkoušíme jednu věc, vyzkoušíme, když tohle to protáhnu jasně. Jo. Takže takhle. Takhle. Jo, tohle je stanice, tu vlastně neelektrifikuju. To, co je do té stanice, už elektrifikovaný je. Tak. A teď by mě strašně zajímalo, jestli vy dokážete jezdit skrz ten závod, nebo ne. To je jediná moje otázka. Já to totiž nevím. Máme totiž problém, ale úplně v jiný věci, a to je tohle, že jo. Já je dokážu jezdit přes tohle. A je blbý s tím, já nic neudělám. Víte, zkusíme s tím udělat jednu věc. Já jsem znalý signalizace. Můžeme udělat tohle. Když máme to jedno, a to vlastně... A to stejně neudělá, že? On se stejně neotočí. Zkusíme to takhle. A to vlastně udělat můžu tímhle stylem. Důvod je ten, že oni prostě tohleto mezi tím si stejně nepřidělej. A že to už mají hotový. A jelikož může být maximálně jedna stavební kancelář na konci přidělená a ten vlak je k tomu úseku přidělený celou tu dobu. Tak je to vlastně jedno. Já teďka on by měl být schopný doma odjet. Jo, navíc se budou otáčet tady a ne až tam na tom zlomovém bodu. Jo, takhle přesně to má vypadat. Tak, a teďka kudy pojede domů? Nebo je to veme, jako tohle by mělo být normálně průjezdná stanice, stejně jako jsou nakládací stanice, jo, dnes to ty vlaky jezdí, no, jako hodně úplně. Takže jo, a krány se mi to přidělil, takže to zjistíme, jo. A nejsem se mi to přidělil, ale přidělený to mají, takže. Takže v každém případě dobrý, jo. Akorát teda na to koukám, že... Jo, dobrý. On to zvládne jeden vlak, jo, to naloží na jedné straně, že jo. Jsme to do toho. No a když se na to podíváte, tak tady máme... Máme malé prasa. A máme první tady E6 soupravu. A myslím, že to by si zasloužilo oslavu. Já se teda omlouvám, protože já slavit nebudu. Důvod je takový, že mě je teda momentálně špatně, jak kdybych už dávno slavil. Jo, tady oni dodělali koleje, já jsem
zapomněl tady na jednu konkrétní věc, že by to jako třeba taky možná výhledově potřebovalo něco jako napojení na silnici. Jsem dobrá akce. Tak jak to uděláme tímto způsobem? Nejdřív tohle, aby si natáhl tečnu. Pak oblouček, tak výborně, děkuji, kontrol. Kontrolky tohle, tohle naši místní úplně nezvládnou asi, že jo. A můžeme jim to přidělit. Ten štěrk by tam mohli navozit sami. Když to bude hotový, tak to třeba postavíme. Já si myslím, že by to tam mohli vozit. Jako v uvozovkách místní, ale... Ale nevím, no, uvidíme. To je teďka samozřejmě hromada blesku a ta hromada blesku tady bude, bude to tady vypadat tak v německé armádě. Prostě dokud se nenapojíme aspoň na nějaký to napojení podzemní, který teda vůbec netuším, kde mám, nějaký to nějaký ten napájecí bod. No, nikde nemám, že jo, mám jeden ten někde v těch Dukovanech, což je někde úplně daleko. Takže jako bych nic neřekl. Ne, kecám, mám tady jeden vlastně. Na druhé straně tady. No ale to chvilku potrvá, takže. Dopravní zácpa, ale ta není dobrá. Jo, počkej, kecám, je. Je tohle, to. To je F3, tadyhle. No. Ten samý princip prostě, tady se momentálně... Když se zrovna nestaví, jo, tak... Tady bude stát fronta, no. Tohle je poslední mapa, kterou ho dělám takhle. Husákovi začneme s normální, teda s normální malou, jasně, ale myslím, že poměr, i když tam uvidíme, jak to bude vypadat, pokud je tam potenciál pro budoucí nějakou, nějakou cementárnu poblíž toho města, tak možná udělám tu velkou rovnou, ale nevím, mapy nemám tak dobře úplně projetý. Takže je to celý takový velikánský hrubý odhad. Jak to vypadá tady, co s tím tunelem? Furt to tam hrabe, jo, furt to hrabe. Ať jako furt lepší, když to dělá jenom lidi, no ale... Ale lepší něco než nic. 4-1, 4-2. To nestaví lidi. To je neměli přirazený, no. Uvidíme, no, stavíme tady projekt, který možná je úplně zbytečný. To oni jezdí kukami stavit i tady nahoru, no, tak jako. Já si tady dám preventivní upozornění. To trochu vyděsilo, jak moc dobře jim to jde. Jo, tady jsem zapomněl na dvě věci, tady jenom dodělám rychle. Tady doděláme malý autobusák, tady nejsou samozřejmě sítě, nikde hotový nic. Jo, jako to. Tak. A je tohle a tady by měly být někde ještě jakože místní hasičská zbrojnice. Vidíš. Ale jim takhle trochu příjezd, ať to dokáže postavit stroj, jiná jako idea v tom není. Já jsem se netrefil, no to je fuk. A jedno takhle, 4-1, 4-2 jsou takhle, protože já už nemám speciální chodníkáře, tohle dokážou postavit, takže to je v pohodě. Jak si říká, nechme je v tom. No, tohle to by taky mohli postavit. Aspoň toho štěrku tam začne ubejvat. Tunel. Blbě, že první fáze odlívání skeletu, pak je ta ražba, no ale to nevadí. Nevím vůbec, jestli tohle to někdy použiju, já myslím, že ne, protože to tady jako ukončuju. Ukončujem to. Já si říkám, že takový hezký číslo je 200, tak uvidíme, kam se dostaneme. Nějaký experimenty ještě budeme dělat a tak dál. Myslím, že když to tady dobře dopadne v tenhle moment, tak příští týden, tak příští, ne týden, ale příští epizody se začneme věnovat jako tady udržování stavby metra a
Podíváme se tady na kolos, na tu poslední část, na ten ostrov. Ale ode mě to bude pro dnešek všechno, protože tohle to fakt nechci dělat v nějakých 5 minutách, protože pak z toho zase bude 15 nebo 20 a to opravdu není můj šálek čaje. Takže já tady zadám jednu silnici. Koukneme se do Tmaně na čertovy schody. Jak se daří tady naší slavný. Našim slavným dolům, daří se jim dobře. Takže já tak jako asi vybavím ještě tenhle ten, což mě připomíná, že tady se dělají lidi do háje. Nikdo tady dělat nebude. Vy tam hoste palivo, to je to jediné, co po vás chci. Jeden bagr, druhý bagr, třetí bagr. Tam jsou natankovaný, nepojedou hnedka tankovat. A je to, tohleto si můžou dodělat, bohužel to bude potřebovat lidi, takže to tam uděláme. Tohle vyštěrkujeme taky, ale na to lidi potřeba nejsou. No a to je pro tuto záležitost všechno. Víc toho tady, v podstatě bohužel, ale potřeba není. Je tohle takhle vyházíme, oni by si to měli najít. Tohle zatím necháme jezdit a já budu muset vyřešit co s těma vozidlama. Třeba je časem na něco ještě použijem. A asi teda ale upřímně většinou spíš myslím, že ne. Možná je pošlem někam se rozebrat. To konec konců. Čeká postupně každýho z nás tady. Jak je vidět, tak vozidel je vozidel už moc není. Jak to vypadá tady v Janově nad Tisou? Jo, v Janově nad Tisou mají tady, koukám, celkem solidně naskládáno, by oni tady rozebírají i ty, jasně tady rozebírají ty lokomotivy a tak dále. Takže to dává smysl, že to tam nějakou to zabere. Já tady koukám, že skladisko kontejnerů je plný. Ty to jako neodvážíš. Neodvážíš. To bude tím. Tak vyraž. Jasně, oni to mají všechno přidělený, ale ničemu to nevede, no. Tohle to je taky jako vtipný. Hlavně, že ten pas tady jako není. Uvidíme třeba, když to, třeba to začnou postupně tát ten odpad i z tohohle. To by bylo docela fajn, tady ho zbytečně moc vevnitř. Tak jo, takže začnou pozit smíšený. Proč vezeš smíšený odpad do kovošrotu? Jsi normální? Na to si počkám. Jsem to chtěl ukončit tu epizodu, ale tohle by mě fakt zajímalo, co s tím jako hodlá tvořit. Jasně tam nevyloží, ne? Spalovna aut, no. Dement. Proč aut? No, in, ne? Jo, on tam má ten aut právě kvůli plastu, jasně, já už to chápu. Pochopil, kam to má vozit aspoň, no tak dobrý. Teda pomalinku jako čekáme na nějaký vlak odpadový, který by mohl jako časem přijet. A se jako časem zjeví, jo, o to se jako nebojím až tolik. Jo, tady jsme nějakých 60% naplnění. Teďka tomu samozřejmě dáme trochu zahulit. Tady je teda 48%. Tady je furt 58%, takže on to tady ještě párkrát otočí.
Aby jsme tady mohli jako designovat pár kontejnerů jenom na smíšený odpad. Ona si to evidentně neví úplně rady, co s tím zbytkem má dělat. No, to takový teda smutný, ale je to tak. No jo, dobrý, tak tohle bylo takový jako rozmatení nepřítele nakonec. Je toho tady dost, no. Mluví se prašce, co dělat, chlapci. Baví prostě pozorovat, já asi nemůžu pomoct. Přijdeš jenom s tímhle. Jako nemáš jiný smíšený odpad, jo. Se skoro hádal, že i jo. To se veze do toho kovošrotu. Ach jo. To tady vypadá. Tady jako je prostoru celkem dost. Ty lanovky stíhají, to je důležitý. Místní smíšený odpad je samozřejmě jako smíšený. Ale přetejka. No ale máme zbouraný koleje. Jedny. Takže si dáme upozornit na tohle. Já tady ještě označím na konci epizody. Jsem si říkal, že tahle bude mít jenom 50 minut. No, nemá, no. Uráme tohle. A tyhle výhybky, to zkusíme vzít celý na jedno. Bude to. Bude to. Takže takhle. Vydělit. A je to, chudáci nemají cihly. Tak jo. A to bude pro dnešek všechno, jinak tady koukám tomuhle vlaku. Zastávku mít nemusíš. Otoč se do toho Hanichova rovnou. Tak jo, tak se mějte moc hezky. Ať se vám daří a kdo hrajete, tak ať vám to roste. Těším se na další sérii, těším se na ní čím dál víc a víc. Tohle je takový pro mě momentálně prodlužování něčeho. Chci prostě si ještě vyzkoušet pár věcí a je to přece jenom takový, že jak je to jako hodně velký, tak už se to blbě řídí. No. To je o tom to jediný. Ale zase to vypadá nádherně, ne? Já si myslím, že jo. Dávno doufám, že vás to ještě baví. Sleduje vás to překvapivě dost na to, kolik to má dílů. A vím, že někteří lidi to rozkoukali z prostředka, protože prostě mě do té doby neznali a koukají na to. Já jsem takhle taky skončil kdysi u Krycákový druhý série, že zašel na dílu, já nevím, 140 a koukal jsem, co se to jako dělá. A jakže toto hraje tu hru, kterou jsem kdysi hrával a už jsem na ní vlastně 2 roky nešach. Tak, kdybyste měli nějaké dotazy, tak se samozřejmě ptejte a zároveň chci poděkovat všem členům kanálu. Máme jich pár a mají k dispozici nějaký bonusový teďka videa jako v předstihu k té další sérii. Nějaké tipy, triky, ty ještě chci natočit nějaký, tak se na postupně budou objevovat. K vám ostatním doputujou časem, až to bude aktuálně, až třeba to v té sérii udělám. Když to v té sérii neudělám, tak je asi neuvidíte. A říkám, ty členi mají v tomhle tom tu výhodu. A já z toho mám tu výhodu, že mě podporují, že z toho třeba něco budu mít, tak časem třeba. Je to taková oboustranně výhodná spokojenost, jako spolupráce. Tak jo, tak si užijte tady zimu, která ještě venku možná taky je. Byť v té hře tak jako pravidelná, že víte, že má být sníh, tady v realitě úplně není. No. Tak jo, konec povídání, konec hraní, jde se spát. Dobrou noc.